My name is Lenka and I'm sitting here with Guy Barrington, the creator of Dancing Heart Path. And I really had a beautiful experience this morning when you were playing the music and there were so many people in this hall just dancing and expressing the emotions and anything that was just going through the body. Mm-hmm. And that's leading me to my first question. Mm-hmm. How do you work with people and how did you find yourself within this space of dance? Mm-hmm. So, hi everyone. So dance for me has always been hugely transformational. It's been what I call a medicine. It's a gift of transformation. And when I've allowed myself to fully express whatever I'm feeling on the inside, outside, I find that life just moves and opens and expands and gets more and more quality in the life experience. Also, to recognize, I've been through many different studies, meditation, shamanism, tantra, creativity, and all sorts of things. And the dance weaves all these different aspects together in what I call the tree of life teaching. So everything's allowed on the dance floor. So all the branches of all the different things I've ever studied are here. So there might be some moments of reflection where you really travel inside and really connect to yourself, and then deepening moments of relationship or vision or just the expression into meaning and purpose, this kind of thing. So I've noticed over the years of working with this, some 25 years, that people can make huge shifts just by moving, feeling, sensing, energizing, and the last thing that comes is kind of thinking. So it's kind of reverse logic, if you like, for how we normally set up in the Western world. It's some great idea, think about it and follow the thought. I'm much more like dance into the feeling and become what it is that you're wishing. And then everything else comes to that. So, for me dance is hugely magical and powerful and potent. Mm-hmm. I will a little bit explain what you've just said in Czech. Já jsem se ptala Gaje, protože jsem se tady ocitla na semináři tanečním, kde jsem si ráno krásně zatančila a Guy mixoval hudbu a vlastně nás prováděl tím pohybem, který jsme chtěli tělem vyjádřit. A já jsem se ptala, jak se k tomu dostal a co vlastně pro něj tahle práce s lidmi znamená. On říkal, že procházel několika semináři a že se opravdu našel v tom, that you found yourself in a dance, že se našel v tom tanci a v tom, jak dovolit lidem, aby express the true emotions, right? Vyjádřili to, co opravdu v těle mají. A to mě navádí k další otázce. Spousta lidí má tanec rádo, many people do like dancing, but there is a difference in between just go for a party, jako jít na diskotéku, je rozdíl mezi tím zatančit si někde salsu nebo nějaký klasický tanec or classical dance, or to work the way that you are trying to open the space for people. A nebo jak Guy pracuje s tím, aby otevřel prostor lidem. So what is the basic difference in between salsa party and conscious dance? I mean, all movement is great. All dance is fantastic. All dance is healing and beneficial. And I just like to weave in a few other extra elements, if you like. And that seems to just amplify the possibilities. Já jenom řeknu, že Guy říkal, že jakýkoliv tanec je super, když se člověk umí tímhle pohybem vyjádřit. Akorát tenhle tvůj způsob rozšiřuje možnosti. So one of those amplifications is intention. Záměr, že se tam člověk může dát záměr pro ten tanec. And before intention comes attention, to pay attention to oneself. A předtím, než přijde záměr, se kterým chceme pracovat, tak potřebujeme dávat sobě pozornost pro tu práci, kterou chystáme. So the way the world is designed, it's an outside-in approach. So you listen to everything outside, and then you follow what you're looking through. A běžně svět funguje v nastavení, že my se díváme ven, obracíme pozornost ven a podle toho se dějí věci uvnitř. So what I like to invite is this inside-out approach. So you really start by feeling, sensing, knowing, listening, and then you express from here, from you. A co by Guy rád předával lidem, aby ta cesta začínala zevnitř, aby oni vlastně cítili, co chtějí zevnitř vyjádřit ven do toho světa. So many people are caught in this trap of following other people's expectations or ideas or trying to please people that they forget their own essence, they forget their own feeling, their own connection. Mnoho lidí v životě chce potěšit ostatní lidi, plnit jejich očekávání, ale vlastně úplně zapomínají na své vlastní potřeby a prožívání.
So one of the first things to notice is how attached we are to being liked and loved by the outside world and how much our behavior is conditioned by that. Jedna ze základních věcí je, abychom si uvědomili, jak moc jsme podmíněni tím vnějším světem, jestli se chováme podle toho, jak ostatní očekávají, a nebo jestli víc nasloucháme sobě. So this is the difference between living for a belief system or trying to follow someone's expectations and living from a feeling state or knowing state. Že je to o tom, jestli chceme někoho potěšit, anebo jestli opravdu následujeme naše opravdové emoce, to, co se odehrává vlastně uvnitř nás. So some very basic mechanisms at the beginning, we use a process called shaking medicine. Na začátek tedy tance používám takovou techniku, která se říká shaking, jako vytřasávání. And the Kalahari Bushmen have been using this for thousands of years as preventive medicine. Která byla používána už tisíce let. If you study the animal kingdom, all animals naturally shake when there's fear or stress. You mean like observing animals? If you look at animals, there's any fear response, they shake it first and then they release and then carry on. Že vlastně tento pohyb vychází z pozorování zvířat, které když se dostanou do nějakého stresu, tak se vlastně začnou třást a ten stres ze sebe vytřesou. So what happens in shaking medicine, for example, is you go behind the mind and let the body move as it wants to. Přičemž se děje, že my jdeme za mysl při tom třesení a necháme tělo vyjádřit to, co zrovna v tu chvíli vyjádřit potřebuje. Like a lot of people know what's wrong with them or where the issue is, but nothing changes inside them. That they don't know. They know, a lot of people know the story, the issue, the problem, but the energetic change hasn't happened. Že spousta lidí si dokáže odůvodnit myslí, co se v nich děje, nebo jaký mají problém, ale vlastně nenechají to zprůchodnit v tom těle, to tělo to nedokáže vyjádřit. So for example, when you're shaking, it's like the body starts to recognize there's a release mechanism happening, and it just spontaneously like lets go tension, emotional stress, any difficulties. It just happens spontaneously. Takže když tělo necháme, aby se vyjádřilo, tak skrze to třesení může pustit nějakou emoci. Ono se to děje spontánně, to, co se potřebuje na té fyzické úrovni vyjádřit. And sometimes you receive understanding or vision of what's happening, but sometimes you don't. It's not necessary. The release is happening. A někdy obdržíte vision, you said? The release is happening. Yeah. Sometimes you see pictures of what's actually happened in the past. Že se to uvolnění stane a můžete přitom mít i nějakou vizi, nějaký obraz, který vám přijde. So for me there's two different levels of shaking. Takže jsou tady dvě úrovně toho vytřásání. The first is what I call transformational shaking, which is all about cleansing, purification. První je transformační vytřásání, které je, which is about... It's about transforming stress and tension. Které transformuje stres a napětí. So for example, we're not getting rid of stress, we're transforming the nature of it into vitality. Není to tak, že bychom dávali pryč ten stres, ale my ho transformujeme v tu životní energii. So what happens is you start to feel more energy in your system. Takže se děje to, že cítíte více energie ve vašem těle, ve vašem systému. The second, what I call shaking, is what I call grace shaking, which is about receiving. It's about allowing life to come through you. A ten druhý druh třesení je o tom, že vy přijímáte, you are receiving, vy přijímáte to, co k vám přichází skrze ten čas. So the purpose is not healing, it's not transformation, it's about receptivity and blessing, really, allowing the body to receive energy. Takže to není o tom, že bychom se chtěli něčeho zbavovat, ale o tom, že my přijímáme blessing, my přijímáme požehnání, které k nám přichází. We've got many other techniques and processes of balancing the energy and charging the energy, all these things through the dance. Máme taky další techniky, kdy balancujeme energii skrze tanec. So the purpose of this stage in the dancing heart path is to wake up energy in the body. A to, o co nám jde, je probudit v tomhle procesu energii v těle. And then from this energetic state, we feel more balanced, more harmonized, more alive. A z tohoto energetického stavu, kdy jsme víc balancovaní, kdy se cítíme víc naživu, then we start to connect to the sensitivity of our own hearts. Se začínáme propojovat, jsme citlivější k našemu srdci a k tomu, co se děje u nás uvnitř hluboko. I often refer to the heart as a hummingbird, colibri. A že Guy se často odkazuje na tu oblast srdce jako na kolibříka. Because for me the colibri represents the vibration, sweetness, like the beauty of our essence. Protože kolibřík pro něj reprezentuje tu sladkost, to potěšení, které v sobě má. Again, a lot of people have been told that your personality is related to your story, your history and other people's expectations.
A že lidé často žijí v domnění, že ten jejich charakter, ta jejich osobnost je spojována s tím prostředím, ve kterém vyrostli a z těch vnějších vlivů, čím jsou podmíněni. So I'm very happy being Guy with my history and my story, but that's not all that I am. A já jsem moc rád, že jsem Guy s mojí historií a se vším, co k tomu patří, ale to není všechno, co já vlastně jsem. So this distinction between personality and presence. A takže je tady rozdíl mezi tou osobností, personality a prezenci, jako tou přítomností. And presence is to do with your heart nature or spiritual nature, like your essence. A ta přítomnost je vlastně ta vaše esence, to co je blízké tomu srdci. And when you feel great in life, it's your presence which is coming through your personality. A když se cítíte dobře, tak ta přítomnost prochází tím srdcem do vaší osobnosti. So your presence, your beingness starts to give you inspiration. Inspiration? Inspiration, yeah. Takže ta přítomnost vlastně vaší osobnosti přináší inspiraci. Yeah, now because your energy body is awake and you have more vitality in your system. A protože vaše energetické tělo je probuzené a vy cítíte vitalitu ve vašem systému. When you put the two things together, vision and energy, you have manifestation. Takže když vezmete dvě věci, které přijdou, a to je vision, vize a energie, pak máte manifestaci toho, co chcete. Yeah. So just consider this. A lot of people got great visions, they have lots of beautiful ideas about what they want in their life, but it's not happening. A mnoho lidí má skvělé vize, skvělé nápady, ale vlastně se jim to v životě neděje. So we need to raise consciousness, that's the realm of intentions, and raise energy at the same time. Takže my musíme povznést vědomí a musíme povznést energii v ten samý čas. And the best way to raise energy is to recognize you're not just a personality, your presence. A ten nejlepší způsob, jak povznést tu energii, je uvědomit si, že my nejsme jenom ta osobnost, jenom just the personality, jenom ta persona. Our state of presence is connected through the heart to all things. Say it again? Our state of presence is connected through the heart to all things. Our state of presence. Takže ten náš stav té přítomnosti je vlastně propojený se vším kolem. Personality is often just connected through belief and stories and ideas. A osobnost je často propojená jen s těmi myšlenkami, s těmi stories, s těmi příběhy, které se nám odehrávají v hlavě. So you've done some shaking, you've done this transformation, you start to gather vision, and then you start to do the dance of expression. Takže my jsme udělali shaking, vytřásli jsme to z těla, nastala nějaká transformace a může přicházet vize, se kterou jdeme manifestation, za tou manifestací toho, co chceme. So I often call this dream dancing. Takže Guy má dream dancing, což je jakby tanec snů, snový tanec. So it's Gandhi who said to be the peace that you want to see in the world. A jak řekl Gandhi, buďte tím mírem, který chcete vidět ve světě. Buďte tím, co chcete vidět ve světě. And what we're referring to the dream dancing is to become that, become the vision in your body, in your energy. A o tom ten dream dance je, aby jsme se stali tou vizí, aby tou naší energií jsme tohle mohli naplnit. A lot of people know about the law of attraction. Let your body become a vibration of that which you're wishing for. A to naše tělo se stává vlastně vibrací toho, co my chceme, co chceme manifestovat. And then as a sculptor, you play with the movement. You start to like shape the new house or the new relationship, or care for yourself. You start to give it some expression and movement. A vy tím pádem začnete tančit a začnete si vytvářet ten prostor, ten váš nový domov, ten váš nový svět, do kterého vy se chcete zabalit, do kterého chcete vstoupit. So what we're recognizing here is the power of creativity on the dance floor. Takže co my rozpoznáváme, že se nám tady děje ta část té kreativity přímo na tanečním parketě. For me, if you can dance it, you can live it. Guy říká, že pokud to můžete zatančit, tím pádem to můžete i žít. In a way, the dance floor is an alchemical lab where you get to practice the art of creation. Takže my jsme tady vlastně v takové chemické laboratoři, když jsme na parketu, ze které tvoříme to, co chceme. And the beauty of this is you're not doing it alone. You're doing it in togetherness, in tribal community. A ta krása, ve které to spočívá, je, že vy to neděláte jenom sami, ale jste v tom prostoru s lidmi a ten záměr nebo ta energie je společná. So when I have a vision, when I have a dream and I dance it and I connect to your vision, your dream dancing, it magnifies, it amplifies the energy. Takže já, když tančím a mám nějakou vizi a spojím se s druhým člověkem, který tančí a má nějakou vizi, tak se nám to zvětšuje, je ta větší šance toho, že se nám to uskuteční. So we do some dances where the circle is holding the space and you step in and demonstrate your dream dance. A taky děláme, že tančíme v kruhu a někdo má to svoje přání, tu vizi a jde doprostřed a nějakým způsobem ji předvede.
So nobody's speaking, nobody's naming, but the expression is very clear, the energy is very clear. Nikdo nemluví, nikdo to nepopisuje slovy, ale jenom ta samotná exprese pohybu mluví za vše. This meets many human needs. Recognition, love, acknowledgement, many human needs are met in this space. Což se setkává s mnoha potřebami, které jako lidi vyhledáváme. Je to přijetí, je to ten obdiv, ta láska. But primarily, my invitation is to break this separation that I'm not alone in life. We're together with each other. Aha, ale primárně, co bych rád, tak že my nejsme separovaní jeden od druhého, že tam je určité napojení. So the power of the people, the power of tribe is huge. The power of people and the power of tribe is huge. A jo, že ta síla, ta energie, ta síla toho kruhu a těch lidí, kteří tam jsou, je ohromná. I don't know about you, but a lot of people live inside the prison of the mind. Stories, belief and expectations. Nevím jak ty, ale mnoho lidí žije ve vězení své vlastní hlavy, protože mají různá očekávání, mají tam ty přesvědčení, mají tam různé příběhy, které si žijí v té hlavě. The prison only exists because you believe it's a prison. A to vězení existuje jenom proto, protože vy věříte, že to vězení tam je. And we reinforce the belief by judging, complaining and blaming the world. A my ještě posilujeme vlastně tady tohle přesvědčení toho vězení tím, že obvinujeme, tím, že porovnáváme ostatní, máme tam tady tenhle druh přístupu. On the dance floor, you recover the magic of the child again. A na tom tanečním parketě vy vlastně znovu obnovujete tu dětskou energii, tu hravou energii, se kterou jsme sem všichni přišli. And our child loves to dream, to imagine, to play, to be curious. No a děti si rádi hrají, jsou rádi zvědaví a rádi objevují věci. It's a natural state of freedom, liberation. Což je přirozený stav svobody a osvobození. Doesn't apologize for its nature, doesn't try and fit in with everyone else. Nikdo se neomlouvá, nesnažíte se pasovat tak, jak by někdo chtěl. The child or the hummingbird is alive in everyone's heart, just waiting to burst out. A ta energie toho dítěte a nebo toho kolibříka, tak je loving, je prostě milující, bezpodmínečná. So when you're in the presence of supported community who recognize your heart, it becomes very easy and safe to express. Takže když jste v takové komunitě lidí, tak je pro vás mnohem jednodušší se napojit na ten váš prostor srdce, umět ho rozpoznat. If you're surrounded by people who judge you and put you down, criticize you, then it's very, you compress yourself, you become small. Takže když se obklopujete lidmi, kteří vás soudí a mají na vás nějaké poznámky, tak vás to nenechá růst, ale vy se stáváte menšími a menšími. So if you come and dance with me for the first half an hour or so, it's all about tribal connection, building the tribe. Takže první půl hodina toho tance se mnou je o tom vybudovat tady tu komunitu těch lidí, kteří se můžou podpořit. We create a safe container. Everyone feels held, everyone feels seen. Vytváříme takový bezpečný prostor, kde každý se cítí tak, že tam má své místo. And there's such a huge beauty in just feeling noticed and accepted. A už jenom tohle je tak krásný pocit, když jste přijatí ostatními. Yeah, a lot of people feel invisible and they do crazy stuff to get attention. A lot of people feel invisible and they do this kind of crazy stuff to get attention. A že mnoho lidí se cítí, they feel visible. Invisible, okay. A že mnoho lidí se vlastně cítí neviditelných a tady dostanou tu pozornost. That they are getting the attention. Here you get good quality attention. Že mají dobrou kvalitu a získávají vlastně dobrou kvalitu té pozornosti od ostatních. Yeah, if we have negative attention all the time in our life, we learn to hide or to react to this. V momentě, kdy máme jenom negativní reakce od ostatních, tak nás to prostě nutí se schovávat nebo na to reagovat. When you have positive attention in a loving environment, you naturally express yourself. A když máte ten to podporující prostředí, tak je mnohem jednodušší se vyjádřit za toho, kým doopravdy jste. So I call this approach the soil and the seed. Takže já tento přístup nazývám jako zemí a semínkem. The soil is about creating a nourishing atmosphere, a really fertile ground. Ta země vytváří velmi výživné prostředí. And then the seed you plant into this soil is your intentions, your wishes, your dreams. No a to semínko, které dáme do této země, tak to jsou ty naše sny, ty naše přání. Yeah. And then there are some dances where we energize the soil and the seed. No a potom, když tančíme, tak vlastně energizujeme, dáváme pozornost tomu semínku, aby mohlo růst.
Now you notice in nature that the seed grows by itself when it's nourished. No, když se podíváte na přírodu, tak semínko roste samo od sebe, když má výživu. So there's a real strong correlation. The more you nourish the soil, the safer people feel, the more they express themselves. Takže tím více, čím živíte tu půdu, tím více to semínko roste a má možnost se vyjádřit. It's like with children. When you give them loving attention, they just naturally unfold. To je stejně jako s dětmi. Když dostanou pozornost, mají možnost kvést. This is very different to people who are suffering from lack of attention, who are then performing to get attention. Ono je to odlišný od toho, když lidé mají nedostatek pozornosti, tak se vlastně snaží něco předvádět, aby si ji získali. On the dance floor, you're allowed to be you. A na tanečním parketě vy máte dovoleno, abyste byli vy. And it's not because I'm allowing you to, it's because you're allowing me to. A to není proto, že já bych vám to dovoloval, ale protože vy si to dovolíte. And when you perceive that freedom, it's like, oh, I'm okay to be sad here, to be happy, to be joyful. A najednou obdržíte tu svobodu, že je to úplně v pořádku, že se cítím dobře, nebo že je mi smutno, nebo že mám zrovna nepříjemné pocity. I don't have to hide, I don't have to pretend, I don't have to fake anything. A zároveň se nemusíte schovávat a nemusíte ani nic předstírat. I'm not trying to get anywhere to some great spiritual high. I'm allowing myself just to be here. A ani se jako nesnažím dostat na nějaký spirituální duchovní můstek někam, prostě jsem sám za sebe. Yeah, so with all of this acceptance, we then just naturally express ourselves. Creation happens. Takže s celým tímto přijetím, které se tady odehrává, se tvoří kreativita. I've been working with groups for years now, and what I notice more often is the friendship comes, a heart connection, and then creative projects come. Já už jsem několik let takto, nebo pořád několik let pracuju takto s lidmi a vidím, jak se vzájemně propojují a najednou tam roste kreativita vzájemná. So what I want to communicate is that this is all happening on the dance floor, but essentially it's happening inside of us as we start to come back to our own nature. Takže bych rád řekl, že toto se sice odehrává na tančním parketě, ale to hlavní je, že se to odehrává uvnitř nás, uvnitř té naší přirozenosti. There's elements of meditation, there's elements of self-inquiry here. Je tady zapojená meditace a sebedotazování. There's elements of inner child work and shadow work. Elementy s prací s vnitřním dítětem a s prací se stínem. There's a recovering play, there's self-expression and creativity work. Aha, a taková ozdravující hra je v tom zapojená and work. Creativity a práce s tvořivostí. Like in shamanism, we talk about going on a vision quest. We work with that on the dance floor. A taky, když si vezmu věc z šamanismu, vision quest, tak s tímhle pracujeme na parketě. So weaving the law of attraction, the law of presence and active manifestation. Takže pracujeme se zákonem attraction, přitažlivosti, se zákonem do second ones. And law of creation. And the law of creation, se zákonem té kreativity, toho tvoření. And all of these things in some way are doing things. This is in some way this is about doing, which is great. It's going to increase the quality of your life experience. Což je o tom dělat ty věci, což vám přináší tu životní zkušenost. And for me this is a natural technology and teaching we should all have for us. A pro mě to znamená úplně přirozenou takovou technologii, přirozené učení, které bychom měli mít všichni. How does our body work? How does energy, emotion, thinking, how does it work naturally? Jak naše tělo funguje, jak naše mysl funguje úplně přirozeně. So this way we're recovering something we already know. Takže my vlastně uzdravujeme něco, co už ale v sobě máme. And then there's several moments in the dance where we're not doing anything, we're just being. A je tady několik momentů během tance, kdy my neděláme nic, jenom jsme. So it's this revelation moment. It's like nothing really is happening, but everything's happening. Kdy jakoby všechno pustíme, jakoby se nic nedělo, ale v ten moment se právě toho děje spousta. So these are moments of pure presence. Jsou to okamžiky čisté přítomnosti. Like your hummingbird is just alive, just here, just allowed, and it's just as it is. A ten váš vnitřní kolibřík je prostě tady a je takový, jaký je. So this is a teaching which is largely manifested in the East. A toto učení je, nebo vychází hodně z východních technik učení. Which is about going to that transcendence, the depth of beingness. A kdy je to transcendentální a jdeme do hloubky toho bytí našeho. Teachings of the West largely about doing, arriving at the goal, having. Na západě se učíme hodně tak, abychom dělali a dosahovali cílů. So these things seem very different. There's the beingness and there's your doingness.
Takže tyhle dvě věci vlastně působí dost rozličně. Na východě je to o tom jenom být a na západě o tom vykonávat. Well, the dancing hard part is about weaving it all together, finding a place for everything. A v té taneční části my vlastně integrujeme všechno. So we integrate. My integrujeme tady tyhle dvě části. It's a bit like a breath. So you breathe in, there's a pause, stillness, there's an out breath, there's a pause, stillness. A je to stejné jako v dýchání. My se nadechneme a máme ten okamžik zastavení. A pak vydechneme a máme okamžik zastavení. So there's a sense of doing something, being, and doing, and being. Takže v tom smyslu toho nadechneme se, něco uděláme a pak jsme jenom v tom bytí. A pak vydechneme, zase jdeme do té akce a pak je pauza a jsme zase v bytí. This is really good for our nervous system to balance the sympathetic and parasympathetic nervous system. Aha, což je velmi zdravé pro náš nervový systém, ten parasympatický a sympatický systém balancovat. Very simple terms, action and rest. A úplně jednoduše, akce, odpočinek. Some of my best visions and inspiration comes when I'm doing nothing. I'm emptied out. A nejlepší vize přicházejí, kdy já nedělám nic. And there's no trying involved. There's no chasing, no effort. Není tam žádné, ničeho nedosahuju, po ničem nejdu a prostě nechávám to být. There's an expression in Chinese called wu wei. A z čínského světa přichází výraz wu wei. Means actionless action. Actionless action. Yeah. Což znamená akce minus akce, no méně akce. So this spontaneous arising, things just happen when you open the space. Takže se prostě věci dějí úplně spontánně, když jenom necháme otevřený prostor. If you were able to observe yourself on the dance floor, how is the movement happening? How is it happening? Jestli jste schopní pozorovat sebe na tom tanečním parketě, jak se vlastně ten pohyb děje. It's almost like our intellect isn't quick enough to manage our hand, arm, elbow. It's not quick enough to do the movement. It's like our mind is not quick enough to organize that movement. It's spontaneous. Že naše mysl vlastně v tu chvíli nemá šanci, ona není natolik rychlá, aby dokázala organizovat ten pohyb. Then you get really curious. If I don't have to control everything, but life's happening, perhaps that's happening all around me. No a to pak přichází takové zamyšlení, že aha, tak ono se to možná děje i jinde, než na tom tanečním parketě, možná, že ten život se děje, aniž já bych do něj zasahoval. So we release some of the control, we start to open to trust. Takže my pouštíme tu kontrolu nad životem a odevzdáváme se tomu, že věříme. We start to function not just with the intellect, but with our instincts, intuition, inspiration. Takže když přestaneme myslet jenom naším intelektem, ale zapojíme intuition, intuici, inspiraci and the third one. Instinct. Yeah, there's many theories on multiple intelligence. Existuje mnoho teorií na multiple intelligence, mnoho inteligenci. In my view, there's one intelligence, is the life consciousness. A jedna z věcí, které já vidím, je life consciousness, ta vědomí, toto vědomí života. And then there's different levels of expression of that. A různé úrovně vyjádření tady toho. But if you look at the Western world, it's largely intellectually driven, based on ideas, concepts, philosophy. No ale když se podíváte na západní svět, tak on je prostě hnaný tou myslí, jsou tam koncepty, je to všechno poskládané. Ideologies, religion, politics. Ideologie, náboženství, politika. So it's almost like we've got these fixed beliefs. Takže my máme takové jako pevně dané přesvědčení různé nebo myšlenky. And then we're told we should live according to these values, according to these beliefs. No a my jsme tak čekali, že bychom měli žít tady podle těchto tabulek hodnot přesvědčení. So we're just chasing one form of intelligence, the intellectual form. Takže my vlastně jdeme jenom po jedné formě toho intelektu, té inteligenci, tady toho. Now our body intelligence may be saying a completely different story. No ale možná, že naše inteligence těla, ta přirozená, chce vyprávět úplně jiný příběh. I don't want to sit still at the table, I want to dance on the table. Já nechci jenom sedět u stolu, ale já chci tančit na stole. I don't always want to be polite, I want to be real. A já nechci být pořád jenom slušný, ale já chci být opravdový. I don't want to fit in a system, plan on education for the next 20 years. I want to do my thing as it arises. Já prostě příštích 20 let nechci zapadat přesně do toho daného systému, já chci dělat svoje věci. Intelligences that arise from us, not from the culture. Takže ta inteligence je to, co má
vykvétat skrze nás, nebo zevnitř nás, ne z té kultury, kterou jsme obklopeni. We talk about world history and all sorts of science and all these things outside of us, but we don't talk about us. We're not reminded about who we are. My se učíme o historii a o všech těch věcech kolem nás, ale my nerozumíme sobě, my nevíme nic o sobě. So from my perspective, war is just dysfunction with emotion. No, takže z mého úhlu pohledu je to nefunkční model, jak pracovat s emocemi. It's a loss of conscious communication. When you go into conflict, into war, you've lost conscious communication. You've become unconscious. Jo, že my se stáváme vlastně nevědomí, když se dostaneme do nějakého konfliktu. Now these things can be remedied. We can learn conscious communication. We can learn to feel and express. No, ale my se to můžeme přeučit. My se můžeme naučit umět komunikovat přirozeně. It's not difficult to be peaceful. It's easy to be peaceful. Je jednoduché být klidný. And to share that peace with another person. A sdílet ten klid, ten mír s druhou osobou. Which then becomes harmony. A což vytváří harmonii. And when there's harmony, the energy starts to build, and you start to feel creativity. No a když je tady harmonie nastolená, tak roste energie a cítíme tu kreativitu, tu tvořivost. Energy builds on energy. Energie staví na energii. Now, when we start to recognize our own personal power, at the beginning, very small children, like you are a beautiful human being, unique, individual, creative. Takže když už jako dítě si uvědomíme a začneme stavět na tom, že jsme individuální, že máme nějaké své vlastní vnitřní nastavení. You find your dance in life, your way. Najdete svůj tanec v životě, vaši cestu, jak tančit. So I do this work with children, and I've got to say it's much easier working with children. Takže já tohle dělám s dětmi a je to mnohem snazší práce. Because they haven't learned to resist, to deny, to ignore. Protože se zatím nenaučili to ignorování, to vzdorování. There's more freedom in the expression, the connection, creation. Mnohem víc jsou svobodní v tom jejich projevu, v té kreativitě, v tom vyjádření se. So sometimes as an adult we go through this ordeal, we have to unwind all of this, all the challenges and obstacles. No a my jako dospělí už se toho musíme odnaučovat, dávat tyhle věci pryč, které jsme si na sebe nandali. And there's lots we can learn from this, of course. A samozřejmě je tady toho spousta, co se naučit. We can learn lots and lots from suffering. A můžeme se naučit hodně z utrpení. Facing challenges, overcoming obstacles. A z toho, že čelíme výzvám a překonáváme překážky. But also starting to consider the possibility of learning from joy. Ale pak je tady ta možnost přijmout tu šanci učit se skrze radost. What about if we begin life understanding about who we are, how we function? No a co když bychom takhle začali život tím, že víme, kdo jsme a who we are, how it function. How we are, how we function. A kdo jsme, jak se umíme vyjádřit, jaký jsme. Learn basic skills in relationship, communication, connection. Naučit se ve vztazích úplně základní věc, jak komunikovat. When you have these skills, this knowledge, this wisdom, you don't feel insecure, you don't feel embarrassed, you don't feel low self-esteem. Když máte tyto vlastnosti, tyto nástroje, tak už se nestydíte, nebojíte se vyjádřit. And it creates a strong foundation for a happy life. A toto vytváří silný základ pro to, abyste měli šťastný život. A happy life, a real life, a life based on real emotion, real feeling, real expression. Život založený na skutečných pocitech, skutečném vyjádření toho, jak se cítíme, toho, kdo jsme. So one of the essences of what I do is connect us to the heart and liberate the creator. Takže to, co dělám, je napojit se na srdce a uvolnit, dát prostor tomu tvořiteli. And then tribalize, come back to connection again. A pak se vrátit k tomu napojení zpátky. And then fall in love with nature again. A zamilovat se do přírody, přirozenosti znovu. Fall in love with our own nature. A zamilovat se do naší vlastní přirozenosti. Experience ourselves as the mystery. A zažít nás, sebe, jako tajemství. And then we enter the life experience with grace and gratitude. A pak vstupujeme do života s vděčností. Which I feel we were designed for, born for, intended for. Což si myslím, že pro tohle my jsme byli stvořeni. So the dancing half hour helps you get back on track with the reality of what's here. Takže ta taneční cesta vás vlastně vrací na tuto kolej, abyste se zase zpátky chytli na to, kdo jste. There's a bit of a cleansing process at the beginning. Nastane na začátku takový lehce čistící proces. As we start to let go of things that really don't work in our lives or in relationship. Protože se objevují věci, které skutečně nechceme v životě mít a ve vztazích. There's transformation of the insecurities, low self-esteem, lack of abundance, for example. A můžeme si projít nedostatkem hojnosti a nedostatkem sebevědomí.
and using techniques to come to a place which is beyond techniques, which is just about presence. A používáme techniky, které nás vedou k té naší vlastní přítomnosti, do našeho srdce. And then our dance becomes much more integrated. It's not the dance of the mind, it's the dance of the whole of our being, No a pak se ten tanec stává mnohem víc integrovaný. Mm-hmm. Yeah, that's pretty much my approach to life and the dance of my life. Což je tak nějak můj přístup k životu a k tomu tanci. Yeah, just want to remind us all, dance is magic. Tak abych to shrnul, tanec je kouzlo. Yeah, it's medicine, it's healing, it's prayer, it's transformation, it's joy. Je to meditace, je to modlitba, je to radost. Mm-hmm. And how you dance can be how you live. A jak tančíte, může reprezentovat to, jak žijete. So just be really clear, I'm not teaching steps, I'm not teaching a form, it's not about performance. Nothing like this. No. Tak jenom abyste měli jasno, já neučím žádné kroky a rytmy, to, jak se máte pohybovat. It's just a real warm invitation to you to find yourself in movement, in expression. Já vás jen vřele pozývám do toho, abyste šli do vlastního pohybu, do vlastní sebeexprese. Yeah. Thank you very much for your questions. Thank you very much for listening. Takže vám děkuji za poslouchání a za kladené otázky. Mm-hmm. And yes, thank you too. Pleasure. Mm-hmm. And maybe see you on the dance floor. Yeah, look forward to it. Look forward to it. I live here in Czech Republic, in Prague, and offer many opportunities for dance in lots of different places around the country. Well. A žiju tady v České republice, ale jezdím po různých místech v České, nebo žiju v Praze, in Prague, ale pohybuju se po různých místech v České republice, kde mě na těch seminářích můžete vidět. Also have some work in Croatia, Holland, England, Norway, Denmark, Sweden. Taky mám různé projekty, semináře ve Švédsku, v Dánsku, v Chorvatsku. Mm-hmm. If you can't get to a dance floor, I've got lots of things online, so you can dance in the privacy of your own home. Taky mám mnoho věcí online, takže si můžete zatančit v soukromí vašeho domova. Yeah, so you can make connection with me. I'm Guy Barrington on Facebook or colibreheart1@gmail.com. That's where you'll find me. Takže si Guy najděte na Facebooku anebo na webovkách a můžete se s ním nějakým takovýmhle způsobem propojit a třeba si společně zatančit. Wow. Yeah, thank you. Thank you too. Thank you very much.